Rozhodla jsem se pro vás natočit pár videí, kde si ukážeme základní postupy nějakých mých nail artových věcí a taky, jak to probíhá u mě v salonu. Dneska bych vám chtěla ukázat, jak já dělám Smileline, jak ji expresně zvládnout v salonu, takže mrkneme se na to. Takže mám hotový nehet, většinou ho modeluju nějakou stavební kamufláží, jak u akrylu, tak u gelu. Proto, abych měla tu Francii udělanou rychle, proto si to modeluju celé lůžko nějakou stavební kamufláží, tím pádem mám lůžko pokryté přirozeným gelem tělovým a na to až nahoru si maluju Francii. Většinou používám White Premium od Pink Nails. Takže mám vymodelovaný ten nehet. Nejdřív si určím výšku té kamufláže. To většinou dělám to tak, aby to lůžko prostě působilo elegantně. Takže nastavím si výšku tím, že si udělám střed té Francie. A sjedu si tou kuličkou na jednu stranu a pak na druhou stranu. Vykousnutí Smileline, jak jste si všimli, jsem udělala docela extrémní. Při jakoby klasických salonních nechtech by to vykousnutí mělo být menší a mělo být jenom do bodů vzrůstu. Ale my máme rádi extrémní věci, tak jsme ji udělali extrémní. Takže mám udělanou tu linii, snažím se ten gel tahat tak, aby mi nedělal kostrbatou tu linii. Teď si vezmu zešikmený štětec, namočím si ho do barvy a od té linie si protáhnu gel ke špičce. Zešikmený štětec používám protože se mi hezky dostane do krajů a můžu si tady ještě prodloužit tady tyhle ty špičky. Někdo Francii dělá třeba rovnou tím zešikmeným štětcem. Tohle to je můj postup a takhle ji dělám já. Tak, Francie je hotová. Dám ji vytvrdit na minutu v LED lampě. V UV lampě většinou tvrdím 2 minuty, je to bílý gel, špatně se prosvítí. Tak, Francii máme vytvrzenou, na závěr fixuju topcoatem. Je to můj oblíbený gel, hezky se leskne a dobře se nenáší, má strašně příjemnou konzistenci. A je to taková expresní práce také s ním, protože má štěteček, nemusíte si špinit svůj štětec. Tak potřu. Objíždím i hrany. A dám tvrdit na minutu, 2 minuty v klasické UV lampě. Tak a takhle vypadá naše hotová Francie. Gel se hezky leskne. A vy můžete uspokojit vaše nevěsty.